Dobrý den, já vás zdravím ze zahrady ve městě. Dnes je 19. srpna 2023. A já jsem se jel podívat na přehlídku odrůd zelenin do lednice, kterou tady pořádá seminářská firma Moravoseed v tom svém areálu. Je to tady poměrně velmi dobře zorganizovaný. Tady máte vjezdovou bránu, vjedete rovněž do toho areálu, pánové vás tady navedou. Já jsem přijel v době, kdy ještě bylo úplně plné parkoviště, takže teď vám tohle natáčím v podstatě při svém odjezdu, tak to neberte úplně doslova, že by tady nikdo nebyl, ale už se blíží opravdu konec té akce, takže budu jeden z mála, kteří odjíždí jako téměř poslední. Jo, zajištěná parkovací plocha, perfektní, jo, organizace, perfektní. A když projdete dozadu, tamhle, tak se dáte doleva, hned doprava. A je tam obrovská plocha foliovníků, kde máte úplně neuvěřitelný výběr všech možných odrůd, těch prodávaných i zatím těch neprodávaných, po kterých se můžete v budoucnu ptát. Na venkovní ploše je tam ochutnávka těch rajčat, paprik, okurek a dalších plodin. Je tam samozřejmě zajištěno nějaké sociální zařízení, takže to je super, protože ta účast tady byla poměrně velká a je tam samozřejmě i zajištěno nějaké občerstvení, takže si tam můžete koupit nějaké jídlo a pití. Ten areál je velmi rozlehlý, nicméně ta výstavní plocha je opravdu tamhle v těch zadních částech, jak vidíte ty zelené střechy těch foliovníků, tak za nima to začíná. Ten personál tady je strašně, strašně ochotný, všichni vám rádi poradí, dozvíte se tady strašnou spoustu informací. Já jsem postupně procházel ty skleníky, takže já to tam budu házet potom na YouTube jako jednotlivý videa. Tohle berte jako takový zahajovací a upoutávkový, s tím, že na tohle to navážu nějakým prvním foliákem, který jsem prošel, a potom už je budu dávat postupně jedno za druhým, protože v každém z těch foliovníků, nebo ve většině, jsem strávil víc než 10 minut. Pak jsem prošel celý to pole, takže tu polní část, takže pokud bych opravdu to dal jako jedno video, tak to bude mít třeba 2 hodiny. Takže to rozsekám určitě na víc videí. Podívejte se, koho to zajímá, můžete se tam inspirovat na různý odrůdy rajčat, paprik. Zejména jsem se věnoval rajčatům, paprikám. Samozřejmě okurky, taková ta letní klasika. Pak jsem to tam lehce prošel i v rámci květin, takže kdo má zájem, můžete se na ty videa mrknout, ale co je nejdůležitější a co vám já doporučím, prostě si na takovouhle akci zajděte. Jo, pořádají to různě po republice, různé seminářské firmy, ten Moravoseed je tady v Lednici, jsem ho ve Smržicích, ale oni to pořádají i v různých jiných částech a koutech republiky. Občas jezdí na nějaké výstavy zahrádkářské, na různé místní organizace. Prezentují se i na velkých výstavách, jako je třeba Flora Olomouc nebo v Kroměříži. Takže opravdu to stojí za to. Já jsem tady dneska strávil asi 3,5 hodiny a nelituju ani jediné minuty, kterou jsem tady byl. Opravdu personál strašně ochotný, oni tomu skutečně jako rozumí, poradí vám s výběrem odrůd, stanovištěm, výživou, ochranou proti škůdcům, chorobám. Prostě takováhle akce je dokonalá a říkám, všichni jsou moc milí a přátelští, takže vůbec se nestýďte a máte v podstatě těch možností takovýhle akcí několik. Mějte se krásně a já vám ukážu teda nějaký ty foliovníky. Tak, mrknem na okurky. Tady teda nevidím, že by bylo víc těch odrůd. Alhambra F1. A myslím si, že to všechno bude stejný. Ano. No tak na to mrknem. Je to nakladačka, hruboostná, jo, na to, jak jsou velký přerostlý, krásná pevná struktura, mě láká jenom uškubnout, ale je vidět, že to teďka nedávno stříkali, evidentně proti plísni, ale tady vidíte ty výživové nedostatky, jo, prostě nevyhýbá se to ani profesionálům, jo, takže nebuďte nešťastní, že se vám to stává.
ale tady vidíte, že opravdu i profesionální pěstitelé tyhle problémy prostě mají, jo. Tak to jenom proběhnem. Ještě ten systém toho vyvázání, jo, oni to tady mají na té klasické levné síti, ta asi půjde po sezóně pryč. Tady to mají provlíkaný, cik-cak tam zpátky, s tím, že se to samo chytá za ty úponky. A tady využívají těch sponek, to si myslím, že je dobrá věc, ty sponky. Ale opravdu, když na to máte dost prostoru, jo, já tam to místo nemám, takže já to nevyužiju. Tak, tady se dívám, že je jiná odrůda, mrknem na to. Zuzana F1, taky hrubostná. Jo, ale taky, tahle je trošku měkčí, jak už je přerostlá. No, to bylo, ale ne, jsou pěkný, pevný, takže i kvašákový okurky můžete nechat trošku přerůst. Vzrůstnost je zhruba stejná nebo o něco málo větší. Ale taky to může být tím, že jsou uprostřed v tom foliáku, jo, ty krajiny jsou prostě menší. Tak, další Orpheus F1, zase hruboostná. Tyhle jsou velmi, velmi tvrdý, ty plody, ale pravidelný tvar. Jo, já myslím, že pěkný. Je to samozřejmě ukázka, jo, ty plody měly být odstraněny, už by dávno tyhle ty ostatní mohly sbírat. Tak. Zkusíme, jestli tady mají další. Mají. Tak, partner F1. Tyhle hrubostní nejsou, to je jemnoostná okurka. To je taková ta chlupatá. Poměrně tvrdá, pravidelný tvar. No, rovná, nekroutí se. Myslím si, že okurky mají opravdu pěkný. No. Tady vidíte pozůstatek postříku. Samozřejmě netuším, čím tady stříkají, ale víc těch okurek asi tady možná nebude. A našel jsem další, tak to projdeme ještě tady. Tohle budou mladší rostliny. Nakladaček Karen F1. O, tady moc to není, že by to moc řeklo. Zkusíme najít nějaké větší rostliny. Tyhle jsou starší. Zase to není hruboostná, je to jemnoostná okurka, ale pěkná, tvrdá, pravidelný tvar. Nestáčí se, takže když jí dáte trošku podmínky, dobrý. Ale mě tyhle okurky vadí, protože ty chlupy píchají děcka do ruk, jak mají tu jemnou kůži, jim to zapichuje do ruk a nechcou jíst, takže máme doma hrubostní. Carlos F1, tohle budou taky mladší rostliny, ale tady zatím teda zdravotní stav v pohodě, zase jemnoostný, pěkný, tvrdý, i v tom případě těch přerostlých plodů. Tak, tyhle jsem někdy měl, Amelia F1, ty se mě moc líbily, ale bohužel jsou taky jemnoostný, takže mě to ty děcka opravdu jim to vadilo, ale tyhle chuťové byly výborný. Ty jsem měl určitě, Orpheus ten už jsme viděli, myslím, jo, Parthenocarpická, ta je hrubostná. Některý plody lehce stočený, ale moc pěkný okurky. No, tohle jsou fakt jako krásné okurky. Ty se mi líbí, Orpheus, si musím zapamatovat. Tak, Apalosa. Tak na to mrknem. Taky jemnoostný. Pěkný i přerostlý. Dlouhý plody. Udrží si to. A ten rovnej tvar. Pěkný, jo, za mě moc pěkný. Myslím si, že okurky tady mají fakt pěkný. Teď koukám, tady mají poslední, ty jsou asi poměrně čerstvě vysetý. Ty nebudou moc starý. Hermína, Parthenocarpická, taky. Ale tady těch plodů moc neuvidíme. Jo, na to, hrubostná. Plody, pěkný. Dobrý, já myslím, že jsou... Okurky mají fakt pěkný. Tak jdem mrknout dál. Tak, posunul jsem se na foliák. S salátovými okurkama, ale tady to opravdu jenom proběhnem, protože já ještě nejsou vevnitř a už země teče, takže opravdu tady je už to začíná být nesnesitelný. No. Vždycky vám ukážu ty plody, oni tady mají vedle. Název té odrůdy a jenom to projdem.
Tak, mini okurky, pony F1, ty jsem měl loni. Špička, super, můžu doporučit. Letos mám semácký, ale tyhle byly vynikající. Kalimero, zase jedny z těch menších, jo, to jsou ty snekovky taky, vynikající. Tak, tyhle neznám, jsou něco větší, ale taky dobrý. Tady musíme něco najít. To už je taková ta polní, už to má tvrdou kůru. Ale menší, ale pěkná taky. Tak. Tohle už jsou veliký salátovky. Jo, to už je prostě veliká okurka, ta už tam. To už mě tam jde blbě. Bez toho foliáku. Taky veliký. Tady taky. No, to je prostě tlustá velká okurka, to já nechci. Saladinky, no, ty jsou fajn, ale taky obrovský, dlouhatánský okurky. No, to já už tam prostě, já mám rád ty mini. Častěji trhám, ale... Tohle by se taky dalo asi trhat v té menší velikosti. No, ale... Kalimero už jsme tady někde viděli. To jenom dosadili, pony taky. To jsou zase ty mini. No, myslím si, že tady je to stejný. Ale vidíte, že... Úplně bez problémů používají jaký ty obyčejný sítě, ale je to fakt na jednu sezónu. Tenty, ty jsou dosazovaný, tam ještě prostě plody nejsou, to začíná teprve plodit, jo, dívejte. Jsou mladé rostliny. Santos taky, to je to stejný, to jsou dosazovaný další rostliny. Tak, tady mají něco. To ještě nemá plody, to vám neukážu. Tak, Marta F1 taky, jo, mladý okurky zatím. První plody teprve se už zvoří. A už se to opakuje, saladin. Tady dosazovali, no, melany. Tak pojďme dál. Tak, já už odjíždím, ještě bych vám ukázal přímo naproti té výstavě je další část, kde je ovocná zahrada, ale na to já už dneska bohužel nemám čas, takže to zkusím někdy jindy a okrasná hlavně, jo, tady je zejména okrasné rostliny, takže tady máte spoustu prostoru na další koukání, ale já už opravdu musím odjet. Takže se mějte krásně a loučím se s váma tady z lednice a budu zase pokračovat v natáčení někdy jindy a už asi zase konečně u sebe na zahradě. Mějte se krásně a zase příště na shledanou.